Zůstaň tady, Ziky, pojď, pojď. Ten tlak, zůstaň tady. Hej, kde jsem? Dobře, Jirko, dobře, pojď, hej, hej.
Přijďte na hru, na hru se soustředíme! Jirko Tyrpík na svý. Pojď. Sleduj to a zase. Jednoduchost. Tady máš, jo? Pojď, udělám hezky, ještě. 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 Pojď tam. Hezky, pojď. Lepší, ještě a zpátky, ale. Zastan ten zpátky. Házej, Jirko, hraj. Výborně. Tak na, já ti učím. Ziky! Nedej tak rychle. Ty víš co?
Ani 17 na tam. Můžete jít, jo? Já už jít, ale můžete jít, můžete jít, můžete jít. Pojď.
Thank you.
Ale kino, a to si, poď!
to tam. Zakina! Pojď, pojď! Tak, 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 tak! Tady to pojď, pojď!